Janananda Goswami Prabhupada ki Ananta Kota Vishnu Vrinda ki Acharya Shobhridas Thakur ki Premse Gopal Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaura Bhakta Shri Shri Radha Krishna Gopa Gopinath Shamakunda Radhakunda Giri Govardhan Shri Vrindavan Dham Shri Mayapur Dham Jagannath Puri Dham Ganga Maya Ki Jamuna Maya Ki Tulsi Devi Ki Bhakti Devi Ki Samaveta Bhakta Vrinda Ki Grantaraj Srimad-Bhagavatam Ki Gauda Prema. All glories to the assembled. All glories to the assembled. All glories to the assembled. All glories to Shri Guru Namaste. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Reading from Srimad-Bhagavatam, Canto 10, Chapter 3, Text 25. Čteme ze Srimad-Bhagavatam 10. zpěv 3. kapitolu 125. The birth of Lord Krishna. Narození Pána Krišny. Nashte loke dviparada avasane maha uteshu aribhutam gateshu vyakte avyaktam kalavegena yate bhavan ekaha shishyate shesha sangyaha nashte loke viparada vasane nashte loke viparada vasane mahabhuteshvari bhutam gateshu yate gatam kala vigena yate bhavane kakshishyate shesha sanyaha nashte loke dviparadavasane mahabhuteshvari bhutam gateshu yate gatam kala vigena yate bhavane kakshishyate shesha sanyaha nashte loke dviparadavasane mahabhuteshvari bhutam gateshu yate gatam kala vigena yate bhavane kakshishyate shesha sanyaha Namaste
Šishate Shesha Sangha. After the annihilation, loke of the cosmic manifestation, Dviparadha avasane, after millions and millions of years, the life of Brahma, Mahabhuteshu, when the five primary elements, earth, water, fire, air, and ether, země, voda, oheň, vzduch a éter. Adi Bhutam Gateshu, enter within the subtle elements of sense perception. Vstoupí do subtilních prvků.
umožňujících smyslové vnímání. Vyakte, when everything manifested. Když vše projevené. Avyaktam, into the unmanifested. Do neprojevené. Kalavegena, by the force of time. Silou času. Yate, enters. Stoupí. Bhavan, your lordship. Ty, pane. Ekaha, only one. Jediný. Shishyate, remains. Zůstáváš. Ashesha Sangyaha, the same one with different names. Tatáž osoba s různými jmény. Translation and purport by His Divine Grace. Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Překlad a význam těch božské milosti šli. A Bhaktivedanta Swami Prabhupada. After millions of years, at the time of cosmic annihilation, when everything manifested and unmanifested is annihilated by the force of time, the 5 gross elements enter into the subtle conception, and the manifested categories enter into the unmanifested substance. At that time, you alone remain, and you are known as Ananta Shesha Naga. Po mnoha milionech let v době zničení vesmíru, když je vše projevené i neprojevené zničeno vlivem času, vstupuje 5 hrubohmotných prvků do jemnohmotné sféry a projevené kategorie do neprojevené podstaty. Tehdy zůstáváš ty jediný, asi známý jako Ananta Shesha Naga. Report. At the time of annihilation, the 5 gross elements, earth, water, fire, air, and ether, enter into the mind, intelligence, and false ego, ahankara, and the entire cosmic manifestation enters into the spiritual energy of the Supreme Personality of Godhead, who alone remains as the origin of everything. Význam. V době zničení vstupuje 5 hrubohmotných prvků. Země, voda, oheň, vzduch a éter do mysli, inteligence a falešného ega ahankáry. A celý vesmírný projev vstupuje do duchovní energie nejvyššího pána, osobnosti božství, který jediný zůstává jako původ všeho. At that time, the Lord is therefore known as Shesha Naga, as Adi Purush, and by many other names. Proto je pán známý pod jménem Shesha Naga, Adi Purusha a mnoha dalšími. Devaki therefore prayed, after many millions of years, when Lord Rama comes to the end of his life, the annihilation of the cosmic manifestation takes place. Devaki se tedy modlila po mnoha milionech let, když pán Brahma dospěje ke konci svého života, nastává zničení vesmírného projevu. At that time, the 5 elements, namely earth, water, fire, air, and ether, enter into the Mahat Tattva. 5 prvků, totiž země, voda, oheň, vzduch a éter, tehdy vstupuje do Mahat Tattva. The Mahat Tattva again enters by the force of time into the non-manifested total material energy. The total material energy enters into the energetic pradhan,
and the pradhana enters into you. Ta pak silou času vstoupí do neprojevené celkové hmotné energie, jež vstupuje do energetického zdroje pradhány a ta vstupuje do tebe. Therefore, after the annihilation of the whole cosmic manifestation, you alone remain with your transcendental name, form, quality and paraphernalia. Po zničení celého vesmírného projevu tedy zůstáváš jen ty se svým transcendentálním jménem, podobou, vlastností a vším, co k tobě náleží. My Lord, I offer my respectful obeisances unto you, because you are the director of the unmanifested total energy and the ultimate reservoir of the material nature. Můj pane, s úctou se ti klaním, nebo ty jsi vládcem neprojevené celkové energie a konečným zdrojem hmotné přírody. My Lord, the whole cosmic manifestation is under the influence of time, beginning from the moment up to the duration of the year. Můj pane, celý vesmírný projev podléhá času, počínaje okamžikem, končí délkou celého roku. All act under your direction. You are the original director of everything and the reservoir of all potent energies. Všichni jednají pod tvým vedením, ty jsi původním vládcem všeho a schránkou všech mocných energií. End of Srila Prabhupada's purport. Končí výklad od Šrily Prabhupády. Om Jnana Timirandasya Jnanam Jana Shalakam Chakshurasmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Grim Jatvika Tuham Bande Shri Gurum Deenataram Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimad Bhaktivedanta Swami Nam Namaste Saraswate Devi Gauravani Pracharine Nirvashesha Sunyavari Atyatyadesh Tarine Panchakalpatarubhyascha Kripa Sindhuyai Visham Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaura Bhaktavrindam Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Srila Prabhupada ki jai. In front of all the wonderful Vaishnavas and His Holiness Protivanov Maharaj and His Holiness Janananda Goswami, and we'll try to speak a few words with your mercy and your blessings on this very interesting subject matter. Před všemi úžasnými shromážděnými oddanými a přítomným Protivanov Goswami Maharájem a Danovým Maharájem se pokusím s vaším svolením a požehnáním říct nějaká slova na tohle zajímavé téma. I must admit it's not a topic which I'm overly expert in one sense. Musím přiznat, že to není téma, ve kterém bych byl nějak velmi zběhlý v jednom smyslu. In the second canto of the Srimad-Bhagavatam, third canto of Srimad-Bhagavatam, 11th canto of Srimad-Bhagavatam, I know in different places, one can hear the description of the creation of the various elements. V druhém, třetím a 11. zpěvu Srimad-Bhagavatam na různých místech můžeme číst o stvoření různých prvků. Here is description of how the various transformations of the Lord's energies take place. Je popsáno, jak nastávají proměny Pánových energií. And more than just remembering it, I don't say that I have any realization or scientific understanding of the subject very much.
No já nemám, kromě toho, že to mám na paměti, vzpomínám si na to, nemám nějaké zvláštní realizace nebo vědecké pochopení tohoto tématu. Because here we're hearing the reverse action. In this verse is the reverse action. A tenhle verš popisuje opačný postup. It just came to my mind just now with no ill intent, but I was just thinking of Mangala, if he's here this morning, how he busily built a house 1 or 2 years ago, and now he's busily dismantling the house. Bez nějakého zlého úmyslu, ale přišlo mě do hlavy vzpomínka na Mangala Prabhu, který velice pracovitě postavil dům a teď ho vlastně pracně rozebíral. We may laugh, but actually this happens to just about everybody. Můžeme se tomu smát, ale to se vlastně stává každému. Who tries to make this material world their reality. Kdo se snaží ten hmotný svět učinit realitou. And we think by manipulating these material elements that then we can be happy. Myslíme si, že pomocí manipulace s těmito hmotnými prvky my můžeme být šťastní. The combination of the material elements just has to be adjusted and then I'll be happy. My musíme upravit tu kombinaci hmotných prvků a pak budu šťastný. Maybe I need more material elements. Možná potřebuju víc těch hmotných prvků. I will pray to God for more material elements. Budu se modlit Bohu, abych měl víc hmotných Very prvků. beautiful looking elements. Nějaké pěkně vypadající prvky. Some in the male form, some in the female form. Některé v mužských podobách, některé v ženských podobách. But even those beautiful material elements come into being, Když všechny tyhle krásné hmotné prvky vzniknou, they fall to pieces after some time. po nějakém čase se rozpadají na kusy. So the whole material universe is like that. A tak to je s celým hmotným vesmírem. It has a beginning and it has an end. Má svůj počátek a má svůj konec. And here we're hearing a little bit after millions and millions of years how even Lord Rama comes to an end. A tady slyšíme, jaký po mnoha milionech let sám pan Brahma se potkává s koncem. Even our heavenly abodes come to an end. Naše nebeská sídla mají svůj konec. Even even my body comes to an end. Dokonce i moje tělo. No, a myslím si, ne. Won't happen to me. Mně se tohle nestane. As Yudhishthira Maharaj answered the Yaksha when he was asked, what is the most amazing thing in this world? Yudhishthira Maharaj odpovídal Yakšovi, který se optal, co je nejúžasnější věc v tomhle světě. What did he say? Tak co na to řekl? He didn't say what Rabindranath Tagore said. What did he say? On řekl to, co řekl Rabindranath Tagore, co řekl. What did Yudhishthira? Thank you very much, Maharaj. Děkuji, Maharaj. You all know what that means? Víte všichni, co to znamená? Tell them what it means. What does it mean? Well, in Czech, it means in Czech, že když všichni kolem nás vidíme, jak tolik živých bytostí pořád všude kolem nás umírá, tak nejúžasnější je to, že i ten, kdo tohle vidí, si pořád myslí, že mně se to nestane. I can say it in English. Good. Even though thousands upon thousands of people visit the abode of Yamaraj every day, still the ones who are remaining here think that they will live forever. What could be more amazing than this? That's a very nice translation. Thank you for that. Moc pěkný překlad. Interesting. Yes, we're always visiting different abodes within the universe. Pořád navštěvujeme různá sídla ve vesmíru. We like to think that we're going to stay there sometimes, always, sometimes forever. Myslíme si, že tam zůstaneme někdy na věky. Doesn't work. It happens to all of us. No a to se děje nám všem. Time comes along. Že přichází čas. The annihilator. Nebo ničitel. Time I am, destroyer of all the worlds. Já jsem čas, který ničí všechny I'll tell you světy. an interesting story. Řeknu vám jeden zajímavý příběh. One time I was distributing Prabhupada's Bhagavad Gitas in Piccadilly Circus, London. Jsem jednou rozdával Prabhupadovi Bhagavad Gita na Piccadilly Circus v Londýně. I think everyone has heard of Piccadilly Circus. Myslím, že už to všichni slyšeli o tom náměstí. Very wonderful place. Mimořádné místo. And they have a
deity there, right in the middle of Piccadilly Circus. Prostřed Piccadilly Circusu je... You know what they have there? Víte, co tam mají? They have a deity right in the middle of Piccadilly Circus. Very advanced culture. Who's the deity? Více pokročilá kultura. Kdo tam je? Komu to znázorní? Kdo tam je za božství? Not exactly a deity in the real sense of the term. It's a kind of a deity in the way they behave. Piccadilly Circus. Takže prostě na Piccadilly Circus je něco, čemu se dá říct božstvo. A statue, let's be more realistic, a statue. A realisticky můžeme říct, že je to socha. And the statue of who? A čí socha je to? Not Lord Nelson. Lord Nelson to není. Prabhupada talks about how, you know, they have these statues and how the pigeons come and do abhishek every day. Tam jsou ty sochy a přicházejí holuby, přiletají dělat abhishek každý den. Who? Merkel? That's some food from South India. Merkel? Who? A platinum Mercury? Mercury? Not quite that advanced. Ještě tak pokročilé to není. You never guessed. Right in the middle. Piccadilly Circus is in the middle of the red light district of London. To je právě prostřed zóny červených světel. You know what red light district is? Víte, co znamená tahle zóna červených You světel? have that in Prague? Máte to taky v Praze? Anyway, right there in the middle of Piccadilly Circus is a statue of Cupid. Takže uprostřed toho Piccadilly Circusu je socha Amora. Who is Cupid? The god of love. Bůh lásky. In this material world, the god of lust, you could say. V tomhle hmotném světě And the people are searching and ambulating all day long. And it's round and round they go. A lidi kolem dělají parikrám celý den pořád. This is the material world. We're all controlled in this way. Tak to je hmotný svět, že všichni jsme takhle ovládaní. And we forget. Time is coming and taking everything away. Zapomínáme, že přichází čas a všechno si So I was there just doing Bhagavad-Gita. This is about 30 years and more ago, 35 years ago. Já jsem tam rozdával Bhagavad-Gita asi před 35 And this man came up to me. Přišel ke mně člověk. We call him in England tramp. Říkám jim trampové. In America they call them bum. A v Americe... Also tramp. Okay. In England we call them tramp. I don't know what you call them here. Those who are like going to the camp. Yeah, they're usually very. They don't bathe. They're usually very rough and ready. Spíš jako santusa. See, wear the same clothes all the time. Just like some of the brahmacharis, maybe, I don't know, hope not. But they, you know, they don't bathe and all these things and have a drink. They usually drink wine or some spirit, some liquor of some kind. They just hang around. They bump up next to you. Hey, give us a dime. Pinojí, potoukají se okolo, pijou, smrdí, pijou různý alkohol a jenom do vás dobrou a dejně nějaký drbák. Anyway, this guy came up to me as I'm trying to sell books. Takže on ke mně taky přišel, když jsem tam byl s knížkami. What you got? What's that? Tak co to máš? I said, Bhagavad Gita. Já říkám Bhagavad Gita. Suddenly he said, what's, let me see. On tak ukaž mi to. Wow, he said. And he started speaking quite nicely, actually. He said, I read this book. I came across this book when I was young. Začal mluvit docela hezky. Já jsem tuhle knížku četl, já jsem ji měl, když jsem byl mladý. I said, how's that? How did you come across, not this book, not Prabhupada's book, but Bhagavad Gita? How did you come across it? Jak se s tomu dostanu, nebyla to Prabhupádova Bhagavad Gita, ale nějaká se mi dostala do ruky. And he said, when I was a young man, I was a nuclear physicist. Když jsem byl mladý muž, tak jsem byl jaderný fyzik. And I studied under Oppenheimer. A studoval jsem u Oppenheimera. And he said, Oppenheimer studied Sanskrit, he said, for many, many, many years. A říkal, Oppenheimer studoval sanskrit mnoho let. In order to attain the knowledge which he got given by Krishna to create the atom bomb. Aby získal poznání od Krishny a pak mohl stvořit atomovou bombu. And he told me quite frankly like that. So he was very into, I gave him the book. Takže to mi říkal docela otevřeně a já jsem mu tam dal jednu knížku.
All the knowledge is there. Všechno poznání tam We je. may not understand it My možná nechápeme. in terms of, this knowledge of the creation and how the elements transform and how sound and everything creates the next element and so on. It's quite complicated. Možná nevíme přesně, jak to všechno probíhá, jak se s jedným prostým proměnama vytváří druhý, je to docela složité. Some of us may be intelligent enough to grasp these topics. Personally, I'm not. Možná někteří jsou tak inteligentní, že tohleto jim, že to pochopí, já osobně takový nejsem. But if we understand the purpose, this knowledge is really important, even if we don't understand it. But nowhere else in the universe, nowhere else has anyone really got an opportunity to understand or even have this knowledge. To poznání je velice důležité, i když ho nechápeme. Vlastně nikdo jiný ve vesmíru nemá přístup k takovému poznání. The purpose of this knowledge is manifold, but one of the purposes is so that we really understand, wow, everything is, Krishna is amazing. Everything is coming from him. Everything it's very scientific. Everything is explained. Everything is described there. A to poznání má mnoho účelů a jedním z nich je, že Krishna je tak úžasný, že všechno z něj vychází a všechno je tady vědecky popsané. Just like time. Oppenheimer quoted that too. Time I am, destroyer of the worlds. Jako čas, i Oppenheimer to citoval. Já jsem čas, který ničí světy. If we don't know what time is, if we don't know its relationship to Krishna, then we may see these material elements as some kind of opposition, some kind of obstacle, some kind of, we just say Maya or something like that. Když my nevíme, jaký má čas, jaký mají prvky vztah s Krishnou, tak je můžeme vidět jako prostě nějakou překážku, jako něco, co je proti nám, co je mája. But if we understand that all the material elements, however they come about, however they're withdrawn, that's described here, but they're all resting on Krishna. Takže když chápeme, že všechny hmotné prvky, ať už vznikají, zanikají, jakkoliv, jak je tady popsáno, tak všechny spočívají na Krishnovi. They're Krishna's energies. Jsou to Krishnovy energie. It's not like some competitor like some people think. They're simply transformations of Krishna's energies. Není nějaký soupeř Krishnovi, ale jsou to jenom proměněné Krishnovy energie. Now why are they there? A proč existují? Actually, this transformation of energy Prabhupada describes is simply because the Lord is arranging this to facilitate the desires of the jiva. Takže Prabhupada vysvětluje, že tyhle proměny energie tomu dochází Krishnovým přičiněním jenom proto, aby splnil to jivi. Otherwise there's no need of such a transformation. Jinak takové proměny není potřeba, aby byly. And as long as the jiva sees this energy separate from Krishna, the jiva stays within the grasp of the material energy. Dokud jiva vidí tyhle energie jako oddělené od Krishny, tak je pořád v zajetí hmotné energie. Even if we rise up to the heavenly planets or even up to higher planets, unless we understand everything's relationship with Krishna and everything's resting on him, we are in illusion. I když se povzneseme na nebeské nebo ještě vyšší planety, pokud nechápeme, jak všechno spočívá na Krishnovi, tak jsme v iluzi. Even Srila Prabhupada describes a very interesting article in Enunciation for Knowledge. Prabhupada describes there how the living entity's desires in this material world are nothing but a reflection of the desires of Krishna. A v té knížce Prabhupádovy bengalských esejů poznání a skrze moudrost, skrze poznání, tak Prabhupád říká tam, že všechny tyhle ty touhy džívy jsou jenom odrazem touhy Krishna. And one who rejects these desires as Maya, as being Maya, is an illusion themselves. A ty touhy odmítá jako máju, je sám v iluzi. One has to learn to see how even the desires which come into our minds can and are connected to Krishna. Třeba vidět, jak touhy, které nám přicházejí do mysli, jsou taky spojené s Krishnou. We have to learn how to utilize them in a way which will release us from this illusion. Musíme se naučit je používat způsobem, který nás vyprostí z jeho iluze. Mayavad philosophy is just, there's no meaning behind it. It's just annihilation. It's all illusion. That is not the Vaishnava philosophy. Majavádění tvrdí, to nemá žádný význam, to je všechno iluze, je to zničení, ale to není vaishnavská filozofie. In the Bhagavad Gita,
10th chapter, the 11th chapter, there Krishna goes into great length in both explaining and showing how this material world is his energy. And by seeing it properly, we can be Krishna conscious. V Gítě 10. 11. kapitole Krishna docela důkladně vysvětluje, jak ten hmotný svět je jeho energie, pochopením toho si může být vědomý Krishna. The process of devotional service, Nirbandha Krishna Sambandha Yukta Varagya Machate, is to engage, learning how to engage the elements in the right direction. Proces sebené sudby je naučit se, jak využívat všechny prvky energie správným způsobem. There are different types of annihilation or pralaya. This is described here, one kind at the end of Lord Brahma's life. Probíhají různá zničení, tady je popsáno to, co nastává na konci Brahmova života. But this only takes us, the knowledge there can take us to the highest platform, but basically it's just a description of the movements or the workings of the material energy. Tohle poznání nám pomůže na nejvyšší úroveň, ale popisuje vlastně jenom pohyb hmotné energie. That knowledge alone, although it's practically unknown to most people, nonetheless is not sufficient. Tohle poznání samotné, když pro moderní lidi je neznámé, tak samo o sobě by nestačilo. It's the knowledge of seeing how everything is connected to Krishna, which is required. Co je potřeba, je poznání o tom, jak je všechno spojené s Krishnou. And knowledge to understand Krishna's personal nature above and beyond the various energies and transformations of the energies. Poznání Krishnovy povahy, která přesahuje veškeré energie a přeměny těchto energií. And acting and having knowledge in that way, one can be released from the material condition. Má někdo tohle poznání jedná podle toho, tak může se vysvobodit smutného podmínění. Otherwise we may have to take birth, even though we've been in this universe for so long, we have to take birth again and again in another millennium. Jinak, když už jsme byli tak dlouho v tomhle vesmíru, tak se budeme muset rodit znova a znova i v dalších věcích. So the process of releasing one from this, the purpose of this knowledge, we can read in Bhagavad Gita, the 13th chapter. Význam tohohle poznání je vysvobozen. Můžeme číst z Bhagavad Gita z 13. kapitoly. Kdo je tady učencem? Other than Janananda Maharaj. Kromě vlastní Janananda. What is knowledge? Co je poznání? Krishna describes knowledge. Here we go. Text number 6 and 7. Bhagavad Gita, 13th chapter. Takže v 13. kapitole Bhagavad Gita sloky 6 a 7. Okay, this is what most people, if at all learn it, might think is knowledge. Takže to je, co si většina lidí myslí, že je poznání. The 5 great elements. 5 hlavních prvků. What are the 5 great elements? Které to jsou? Water, yeah, I need some water. Thank you for the line. Vodu to potřebuju. What else? Co dál? Air. Breathe. What else? Co dál? Fire. Some of us have a lot of fire. You can see that. Oheň. Fired up. Někteří mají hodně ohně, jsou zapálení. Jsem viděl. Co dál? Huh? Yes. I didn't mention that. We've had air, water, and fire. Huh? Ether. Ether. And earth. And earth. These are the 5 Ether great elements. Then we have false ego, intelligence, the unmanifested, the 10 senses in the mind, the 5 sense objects, desire, hatred, happiness, distress, the aggregate, the life symptoms, and convictions. All these are considered, in summary, to be the field of activities and its interactions. Pak máme falešné ego, inteligence, neprojevená příroda, 10 smyslů a mysl, 5 smyslových objektů, touha, nenávist, štěstí, neštěstí, souhrn všeho uvedeného, příznaky života a přesvědčení, to vše je celkově považováno za pole činností a projevy vzájemného působení jeho složení. So most people are absorbed if
at all in knowledge, the most they go usually is up to this point of trying to analyze the interactions within this material world. Pokud jsou lidé pohroubení v nějakém poznání, tak většinou to dosahuje maximálně tady toho, že studují interakce hmotného světa. Neither understanding the purpose of it, neither understanding why we're here, neither understanding how we can get out of it. Když bych chápal, jaký to má význam, proč tady jsme a jak se odsud můžeme dostat. As we heard last night, or maybe yesterday morning from Janananda Goswami, they think that by going to the moon we are successful. Or the Mars, he said, Mars. Going to Mars, we're very successful. We'll be all right. Jestli se dostaneme na Mars, no, tak budeme velice úspěšní a budeme prostě všechno v pořádku. Makes no difference. We go to the Mars or we don't go to the Mars. Co se změní, jestli budeme na Marsu nebo nepojedeme na Mars? We're still stuck. They have a saying. I saw this interesting sign on a bus some time ago. Pořád jsou zaseklí, jako jsem viděl takový nápis na autobusu před nějakým časem. I don't know if this is a common term in Czech or Slovakia, but in many countries they have something called the rat race. Have you heard of the rat race? Že v některých zemích se mluví o krysích závodech. What is the rat race? Is it rats running? Olympic Games? Krysy běhají, že to je nějaká hra, nějaký závod. You're from the Western America. Somebody else, come on. What's the rat race? Co to může být ten krysí závod? What's the rat race? Nesmyslný nahánění se za něčím. Just nonsensical pursuing something like mad. Yes. Like the material world, everyone's mad after money, mad for sense gratification, fighting, competing, trying to get up on top. Jako hmotný svět, že všichni šílí po penězích a smyslovém požitku a bojují spolu soupeři, aby se dostali more degrees. Víc titulů. Temperature going up higher and higher, more degrees. Jako teplota roste. This is the rat race, it never ends. Tak to jsou ty krysí závody, které nikdy nekončí. Prabhupada talked about this also. But this sign was very interesting. It was on the back of an ordinary bus on the street. Ten nápis byl zajímavý. Obyčejný autobus na ulici. Even if you win the rat race, bylo dokonce, když vyhrajete ten krysí závod, wants to win it to the top. Každý chce vyhrát, dostat se nahoru. Even if you win the rat race, you're still a rat. Když vyhrajete krysí závod, tak jste pořád krysa. That was quite good. Just an ordinary bus in the street in Auckland, New Zealand, you know. Takže to byl obyčejný autobus na ulici někde v Aucklandu na Novém Zélandu. Something. No matter where you go in Brahma Bhuvana Loka, Punarvati Noja, if you got to Brahma Loka, it's still death. Takže když se dostanete až na Brahma Loku, pořád je tam smrt. It's not a real, of course you may be fully Krishna conscious anywhere, but in of itself, it's not the goal of life, just get up there. Můžete kdykoliv si můžete být plně vědomí Krišny, ale tohle samo o sobě není cíl života, dostat se tam nahoru. To go to America. Even America is temporary. I Amerika je dočasná. It will come to an end. To taky skončí. No. Never. Nikdy. We thought that British Empire would never come to an end. My jsme si mysleli, že nikdy nenastane konec britské říše. We still think that we're the greatest on the planet, even though we lose everything. Když jsme o všechno přišli, pořád si myslíme, že jsme největší na planetě. The Maya is, because we're turned away from Krishna, we come under Krishna's energies and we think this is me and this is mine and identify with it and we're so attached to it. Protože se odvracíme od Krišny, dostáváme se pod vládu jeho energii a pak si říkáme, to jsem já, to je moje a jsme k tomu připouteni. It's amazing. The verse after the one of Yudhisthira, when he said, this is the most amazing thing, everyone thinks this will never happen to me. And so on. The next one, no, maybe the next one, I can't remember, but one of the questions, really interesting answer. Takže pak, jak byl ten verš, když ty odpovídá, co je nejzajímavější, že si myslíme, nikdy se to nestane mně, tak pak ještě další
citát, který je hodně zajímavý. The yaksha asks Yudhishthira, okay, tell me now, what is the news of the world? Tak Jakša se ptal, řekni mě, Yudhishthira, co je nového ve světě. What is the news of the world? Jaké jsou novinky ze světa? What is the news? I don't know what's in the news. There's no internet here, thank God. There's no internet here. We don't know what's going on. Není internet, takže nevíme, co se děje, jaké jsou novinky. What is the news of the world? Tak jaké jsou novinky ve světě? Football match or something? Nějaký fotbalový zápas se hrál. What is the news? Co je nového? People will be talking about this, talking about that, so many things. Lidi mluví o tomhle, o tamtom, tolik věcí. Yudhishthira Maharaj said, the news of the world is? Když ty Maharaj říkal, novinka ze světa je. This world is just like a witch's cauldron. A big pot, you know the witch? Okay, takže tohle pot, they put lizard's legs in and frogs and all sorts of lovely things. Cook it up, you know, nice kitchen. Tenhle svět je jako kotel čarodějnice, která tam háže nějaký žabí stejnka a ty si dělá pěkné kytry z toho. Jako s koštětem to míchá. And so he said this world is just like a cauldron, like a big pot. Tenhle svět je jako velký kotel. And underneath the pot, there is, of course, there's fuel. Pod kotlem samozřejmě se topí, tam je palivo. And the fuel is like the days and the nights, like this. Tím palivem jsou dny a noci. And there is fire. A je tam hoří tam oheň. And the fire is like the sun. Ohněm je slunce. And he goes on like this, and he describes how the ingredients of this pot. Takhle pokračuje, popisuje, jak ty příměsi v tom hrnci, v tom The kotli. spoon stirring the pot. Ta kvedlačka, která se... They are just like the seasons, the years passing away, time. Roční období a roky a čas, který plyne. And he said, the ingredients of the pot Říká, ty příměsi, které v tom hrnci are jsou, all the living entities. jsou všechny živé bytosti. And they are being cooked alive by time. Ty tam čas vaří zaživa. That is the news of the world. There is no other news. Takže to je jediná novinka ze světa, nic nového, jinak se tam neděje. Correct. To je pravda. You may be, you know, this spice or that spice. You may be up the top or down the bottom. Můžete být tohle koření nebo tamto koření, aby to nahoře uhledlo. We're all in this pot. A všichni jsme v tomhle hrnci. So the real knowledge is not just understanding the pot. Takže právě poznání není jenom chápat ten hrnec, nebo co v něm je. How we don't even know how it comes about or how it dismantles. Even that we don't know. But even if you know that, it's still not enough to get out of it. My ani nevíme, jak vzniká, jak se rozbíjí, ale i když to víme, tak to pořád nestačí k tomu, abychom se z ní dostali. Just like a prison, it's not enough just to know how you got in there. Jako vězení taky nestačí vědět, jak jste se tam dostali. You have to know the actual, say, what's beyond it. Musíte vědět, co je taky venku. To change our, say, our consciousness. Změnit naše svoje vědomí. That is what Krishna says is knowledge. Takže o tom říká Krishna. We go to text number 8 of the 12th, 13th chapter. Krishna says, what is knowledge? Potom v dalších verších té 13. kapitoly počínaje 8. slokou. Who to remember what is knowledge? Some of the things Krishna says. He doesn't say the study of information technology. He doesn't say engineering. He doesn't say, you know, politics or something like that, science. What does he say? Krishna neříká, že poznání je studium informační technologie a politiky a dalších věd a inženýrství, ale co říká, že je poznání? This knowledge, because the knowledge which you receive in here is also important, but this knowledge which Krishna speaks here will help to bring a real end to the material world. In one sense, it's one kind of palaya, when we have no more material desire. Takže tohle poznání je zničení vesmíru je také důležité, ale Krishna tady říká poznání, které nás dovede k našem ukončení hmotné existence, kdy už nebudeme mít žádné hmotné touhy. We have desires, but those desires are transformed back into spiritual desires.
Máme teď hmotné touhy, které se pak přemění zpátky v duchovní touhy. The process of bhakti or devotional service, how to do that. But what does Krishna say in this 13th chapter? Proces oddané služby je způsob, jak to dosáhnout. A co říká Krishna v této kapitole? Who can remember some of Krishna's words? To si pamatuje některá Krishna. Without looking at the book. Bez toho, abyste se koukali do knížky. Good, very, very good. What does that mean? Co znamená? Humility. That is the first one. Pokora, to je úplně první. The first one. Without humility, there's no question, really, of release from this material world or understanding anything about Krishna. It's all theory. Bez pokory není možné se dostat z toho hmotného světa, cokoliv pochopit to Krishna, je jenom teorie. This process of release, chanting the holy names of Krishna, you could say, is the practical process to relieve us of this condition. Begins with Trinada peace and itching, this mood of humility. Tenhle proces zpívání Hare Krishna, který nás vede k vysvobození z hmotného světa, začíná pokorou. Oh, Bhagavad Gita unwinds karpanya dosho bhatasvagana. The whole process of receiving knowledge comes from realizing I don't know, and we submit ourselves to somebody who does know. Celý ten proces znamená, že připustíme, že já nevím a odezdám se někomu, kdo ví. This humility of accepting we need direction, we need help, we need guidance. Pokora, my potřebujeme vedení a směřování, pomoc. Can't get out of here on our own. Sami se odsud nevystaneme. However austere we are, however learned we are, whatever we may think we are, that's not enough. Ať jsme jakkoliv odříkaví nebo učení, nebo jakkoliv si myslíme, že What other points does Krishna mention? co dál Krishna tam říká? Yeah, he knows the verse. Zná ten verš. What is that? Tak je Adam Bhitvam. Now look at Lord Rama. There's something similar to today's topic. In the second canto, we find Lord Rama's prayers for creative potency. Ve druhém zpěvu modlitby Pána Brahmy o tvořivou energii. You see how, of course, the Chaturshloki verses, the 4 seed verses of Srimad-Bhagavatam are contained in that section, not that chapter, but in that section of Srimad-Bhagavatam. V této části Srimad-Bhagavatamu je taky čtyři sloky, které jsou základem, jádrem celého Bhagavatamu. Lord Rama himself is approaching the Lord that in all humility he performed austerities according to the instruction of the Lord. Se pán Brahma obrací na Pána potom, co podle jeho pokynu podstupoval veškerou askezi. And he's praying to the Lord, please, now I'm ready. The Lord has now given him, reciprocated after his penance, that he's now ready to, on behalf of the Lord, to, what we call, create the various forms of this universe. Že Brahma takhle splnil jeho pokyn a říká, už je připravený, aby mohl jménem Pána tvořit celý tenhle vesmír. But a very important point he makes just before the Chaturshloki verses is he's praying, the Lord, please, how will I be free of pride in the course of this activity? Tam právě těsně před, než začne říkat Chaturshloki, tak říká, Pane, nebo než se tam objeví Chaturshloki, Pane, jak se zbavím toho, nebo jak zabráním tomu, abych nepodléhal píše, když takhle budu tvořit. So by understanding, or in the teaching of the Chaturshloki, this is the process of becoming freed of pride. No, učení Chaturshloki popisuje proces, jak se zbavit pýchy. So this knowledge of creation, annihilation, some people say, what's the need? I need all this knowledge, just get on with Hare Krishna. Takže tohle poznání někdo může říct, tohle poznání nepotřebuje moc stvoření, zničení, stačí pokračovat se zpíváním Hare Krishna. But we may get on with Hare Krishna, jolly good, but unless there's humility and pridelessness there, our chanting of Hare Krishna will not please Krishna. Takže my můžeme veselé zpívat Hare Krishna, ale pokud tam nebude pokora a skromnost,
tak to nepotěší We Krishnu. may still be attracted to this material world, thinking it's something for my enjoyment. Pořád nás může ten hmotný svět přitahovat a budeme si myslet, že to je něco pro můj požitek. Or we may see it in the sense it's described as separate, but we may see it as this is Maya and this is Krishna. Is there some kind of we may see it, this is not, this is Krishna's energy. You have to learn to see this Krishna's. To zase můžeme vidět jako Maya a bránit se tomu, musím tak Krishna, ale je to Krishnova energie. Whatever comes along, you have to see it with Krishna as the origin. Všechno, co potkáme, tak musíme vidět, jako, že původem toho je Krishna. You see verses of Bhagavad Gita go along the same line. Aham sarvasya prabhavo matak sarvam pravartate. That he is the source of everything. V Bhagavad Gita taky říká, že je zdrojem všeho. You have to hear these topics, even if we don't intellectually understand, but by submissive hearing, one becomes purified of pride. Všechno témata musíme naslouchat, i když intelektuálně nerozumíme, ale toto naslouchání nás zbaví pýchy. Because it helps us to see everything, goodness, everything, when small we are, how great Krishna is. To nám všechno pomůže, když budeme vidět, jak my jsme malí a jak Krishna je velký. And this universe is vast, but this is nothing compared with the entirety of the material creation. Ten vesmír je obrovský, ale je ničím ve srovnání s celým hmotným stvořením. And the whole material universe is nothing compared with Krishna. A celý hmotný vesmír je úplně ničím ve srovnání s Krishnou. Like we see in the 10th chapter of Bhagavad Gita, a very important chapter, glorifying Krishna, helping us to see Krishna. We hear and understand Krishna's presence in everything. Vidíme v 10. kapitole Bhagavad Gita, jak popisuje Krishna sám svou přítomnost ve všem. If we don't realize that, we'll start taking the credit. Jestli to nebudeme uvědomovat, tak si sami začneme přivlastňovat nějaký zásluhy. I'm a good kirtan leader. Já jsem dobrý kirtanový vedoucí. I'm very learned. Já jsem tak učený. I'm a good manager. Já jsem dobrý manažer. I'm a good this and I'm a good that. Já jsem tohle dobrý, tamto dobré. I'm a good fool. Já jsem dobrý hlupák. Not a very good fool. I think No, moc dobrý ne, ale my si myslíme, že help dobrý. us to understand that even the ability to speak, the ability to even think, the ability for everything ultimately rests on Krishna. Musíme chápat, že její schopnost mluvit, schopnost myslet, všechny schopnosti spočívají na Krishně. Nothing exists separately from Krishna. A nemyslím si, že to je něco oddělené od Krishny. Knowledge, humility, there's a whole list here you can read yourself, time doesn't allow. 13th chapter, text 8 to 12, comprise knowledge. And what is that knowledge? That knowledge is the process to get out of this material world. Takže co je poznání, to je celý dlouhý seznam ve verších 13. kapitoly Bhagavad Gita 8 až 12. Tak si to můžete přečíst potom sami, ale co poznání je o tom, aby jsme se byli schopni dostat hmotného světa. All these descriptions of creation, annihilation, the transformations and interactions of the elements are all there to help us to come to this understanding that everything rests upon Krishna. Takže všechny ty popisy stvoření a zničení a přeměn energií, tak jsou pro naše pochopení, že všechno nakonec spočívá na Krishně. He owns everything. He is the enjoyer of everything. Krishna vlastní všechno a je tím, kdo si nakonec všeho užívá. It simply is the process of learning how to utilize what we've been given by Krishna, we also, our own very self, how to utilize that for the pleasure of Krishna. Takže ten proces je o tom, jak využívat všechno, co jsme dostali sebe samotné pro potěšení Krishny. Otherwise, all this knowledge at the end of the 10th chapter, what does Krishna say after describing how he is, an ocean, a great body of bodies of water, he is the ocean, of fishes, he's the shark, and so many things Krishna describes. To understand that potency, or that power is coming from Krishna. Tak jak říká Krishna v 10. kapitole všechny ty popisy, já jsem z vodních nádrží, jsem oceán a z rýb jsem žralok a všechno nakonec je, veškerá síla pochází z Krishny.
Krishna says, what does he say? Co říkal na konci 10. kapitoly? What is the need of all this knowledge, Arjuna? For? K čemu potřebuješ všechno tohle poznání, Arjuna? You say? With a single, you can read? Huh? With a single fragment of myself, I pervade and support this entire universe. Jedinou součástí prostupuji celým tímto vesmírem a udržuji. Now in the 9th chapter, Krishna explains how he's always aloof from this material, even though he's the source of it. Everything's resting on him. He's present everywhere, but he personally is aloof. V 9. kapitole Krishna vysvětluje taky, jak je nade vším, když vším prostupuje, všechno je v něm, všechno z něj pochází, ale on je pořád nad to pomyslí. We have some tiny examples in the material what we can kind of say about important people. Sometimes they remain kind of at a distance, but they're managing from a distance to a large degree. But nothing compared with Krishna. V hmotném světě máme trochu přirovnání, když nějací významní lidé něco řídí na dálku, aniž by tam osobně byli přítomní, ale to všechno je ničím ve srovnání s Krishnou. Hare Krishna. So all this knowledge, as Krishna explains in the 15th chapter, one who knows me as the Supreme Personality of Godhead without doubting is to be understood as a knower of everything. Takže, jak říká Krishna v 15. kapitole, kdokoliv je takhle zná jako zdroj všeho, tak je znalcem všeho. That's the goal of knowledge, to come to understand that Krishna is the source of everything, he's everywhere present, and our business is to serve him and to love him. Takže to je konec všeho poznání a účel poznání. Chápat Krishnu, vidět, jak on je zdrojem všeho a jak my jsme určeni k tomu, abychom mu sloužili. The purpose even of our own ISKCON society, our own movement, all the things we're doing, everything, the purpose is to take shelter completely of Krishna. Takže účel našeho hnutí ISKCONu a všeho, co děláme, je, abychom přijímali útočiště u Krishna. To remember Krishna and never forget him. Abychom vzpomínali na Krishnu a nikdy na něj nezapomněli. Practical, we can say, the chanting of Hare Krishna, Maha Mantra, is eternal. It's always going to be there. It will continue. Other things come and they go. No, prakticky můžeme říct, že zpívání Hare Krishna je věčná činnost, která bude vždycky pokračovat, zatímco jiné věci přijdou a odejdou. As they come and go, keep chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama. This chanting will never be annihilated. Tohleto zpívání nebude nikdy zničené. And if we take shelter of the holy name, we will also never be annihilated. Když přijmeme útočiště o svatého jména, tak ani my nebudeme nikdy zničeni. Neither this movement, as Prabhupada was saying the other day, he was simply astounded out of love and kind of almost like, we could say in one sense, fear that this movement would be stopped by the Asuras. Takže ani tohle hnutí, jak tam bylo, že Prabhupada se díval a žasnul a bál se, aby tohle hnutí nezničili Asurové. Come together as regularly as possible, dance and chant the holy name of Krishna, and this will, by the mercy of Krishna, will be released from this bondage of utilities. Bychom se co nejčastěji měli scházet pravidelně a zpívat a tancovat a zpívat Hare Krishna a pak budeme mít vyproštění z hmotného zajetí. Time is well over time. Už jsme docela přitáhli. Hare Krishna. This is our temple. We're going to build this temple in Malaysia. You get this. This is our temple in Malaysia. Chrám postavený v Malajsii. Again, even temples come up and temples go down. Chrámy jako vyrůstají a zase spadnou. Depend on the holy name. Sami si ten hlavně na svatém jménu, jenom na svatém. Hare Prabhupada ki. Move on. One question? Two questions? Maybe
should all come. And even better would be some spiritual comment. Jedna, dvě otázky, nebo ještě lepší by byl nějaký duchovní komentář. Any questions? Yes, one lady. No? Jak se můžeme víc připoutat ke svatému jménu? How can we get more attached to the holy name? How can we become more attached? Well, there are so many wonderful ways Prabhupada has given us to become more attached to the holy name. One of them, Prabhupada, in one talk, he answered this question. Prabhupada mnoho úžasných způsobů, jak se připoutat ke svatému jménu. V jednom rozhovoru přímo odpověděl na tuhle otázku. And so he gave the example. How do you become attached to drink, liquor? No, tak jak se připoutat k pití alkoholu? How do you become attached to liquor? Jak se připoutat k alkoholu? To musíte vědět. Yes, you associate with drinkers and you drink. Že se chodíte and you become drunk. S těmi, kdo pijou, sami pijete a pak se opijete. That's how it works. Associate, do it, and it happens. Takže takhle to funguje. They said similarly, you associate with chanters. Stykejte se, dělejte to a pak to funguje. Takže se stykejte s těma, kdo zpívají, zpívejte sami. And you'll become a chanter. A budete sami zpívat. Or you'll be enchanted. Budete tím okouzleni. Because it's the mercy of Krishna. We'll be singing that today. Maharaj, Maharaj, we're speaking on Jaiva Dharma today, Maharaj? Jaiva Dharma? If there's time, yeah. 10:30, isn't it? 10:30 Jaiva Dharma, and 12:30 we'll be singing how to get a taste for the holy name. So please come on. Takže bude nejdřív seminář v Jaiva Dharmě a potom o 12:30 jak získat chuť pro svaté jméno. By associating with those who have a taste, by hearing this philosophy of Krishna consciousness, removing our ignorance and illusion, the natural taste for the holy name may develop. Stýkáním se s těmi, kdo mají chuť a studiem tohle poznání, které odhání iluzi, tak se vyvine chuť. Avoiding things which will give a bad taste. Vyhýbat se věcem, které by nám dali špatnou chuť. The formula, like sweet rice, there's a formula for sweet rice, how to make nice sweet rice. No to je recept jako na sladkou rýži, jak udělat If you dobrou. put salt in the sweet rice, it's not going to be very tasty. Pokud dáte sůl do sladké Very rýži, tasty, but not a very nice taste. to může mít jako výraznou chuť, ale asi ne moc dobrou. You have to know what is the formula, apply the formula, and you have to taste it. Musíte znát ten recept a sami to vychutnávat. And then you follow the process of associating with a pure devotee, trying to follow their instructions. By their mercy, we may get Krishna's mercy. By the mercy of Krishna, we may get a taste. Když se budete stýkat s pokročilými orgány, následovat jejich pokyny, tak můžete získat Krishnovu milost a Krishnovu milostí můžete získat chuť. Bhaktisiddhanta Maharaj describes to get a taste for the holy name. The key, he says, the key to developing a taste for the holy name is give the word key, like the key to open the door. He says there's a key to getting a taste for the holy name. Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj říkal, že pro to získání chuti ve svatém jménu existuje klíč. What is that key? Co je to za klíč? Not this key. Not that key that opens the door. What key? Nějaký klíč od dveří, ale to není ono. Tak What is it? co je tím klíčem? No, mumbled. Yes? Zamluvil. It's humility. And how that humility manifests? Pokora a jak se projevuje? Service to who? Službou. Everyone's serving. Service to who? Service to the Vaishnavas and to the Guru. This is the key which opens the door to Sri Rama.
služba Vaishnavům a gurovi otvírá dveře k čistému jménu. Don't think you just chant Hare Krishna. If it's not simultaneously or whatever, if it's not based upon a mood of humble service attitude towards the Vaishnavas, then we're kind of, something is going on, but it will not produce the actual result of love of Krishna or taste for the name. Myslíte si, že stačí zpívat Hare Krishna, pokud to není doprovázené tím služebnickým postojem oddaným, to potom nedá lásku ke Krishnovi nebo chuť ke svatému. The taste may be there, but the taste will be like, who's leading the kirtan, what a nice tune, oh, how well he plays the harmonium, oh, this, that, the other, all the externals. Chuť může být, ale bylo, kdo vede kirtan a jak hraje pěkně na harmonium a jaká pěkná melodie, jsou nejvnější věci. And when they're not there, když tam nebudou, tak to jde, tak je ta it's not the real taste of holy name. How much people reciprocate, how I can dance nicely. This is all external. To není chuť ve svaté jméno, jak hodně lidí na to reagují a jak pěkně umím tancovat. It can be connected, of course. The process is to connect it. If you have a musical talent, or you have legs that can dance, or you have a good voice that can sing, utilize it in Krishna's service, but understand that that is not mine, that is given by Krishna. Dá se to využít, tohleto je to nižší, ale pokud máte talent, jak dobře zpívat, pěkně tancovat, tak použijte to a musíte u toho vědět, že to není moje, to je dar od Krishna. So like Lord Rama, let us pray for that proper attitude in service to the name. Pray for that proper attitude. Taste will come. Modleme se jako pan Brahma, ten správný postoj ve službě svatému jménu a pak se chodíme. Thakur describes at the beginning, the taste may be that. That's why we try to make the music very nice to attract people's senses. But that's the beginning stage. Thakur říká, že takováhle chuť je taky dobrá. To děláme na začátku, aby to znělo co nejlíp, aby to lidi přitáhlo, ale není to ta konečná. To je začátek. We actually advance by the grace of Krishna and the Vaishnavas, serving the devotees and so on. Then we may start to appreciate the name is Krishna. And we'll start to appreciate associations of the names. Můžeme tancovat milostí Krishny, ale potom sloužit Vaishnavům, tak postupně pochopíme, že co je to svaté jméno. This is a subject matter for a whole discussion in itself. We don't have too much time. Takže to je téma na celý samostatný seminář, na to už nemáme čas. Don't forget that time is Krishna. Do not waste time. If you waste time, you're wasting Krishna or the opportunity to be with Krishna. Nezapomeňte, že čas je Krishna, tak nemarněte čas, nebo budete promarňovat příležitost být s Krishna. Try to chant Hare Krishna as much as we can at every moment. Můžete si zpívat Hare Krishna, co nejvíc můžete každý den. Whenever we have got other services or other activities or other things we have to discuss, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Don't make it just mechanical. 16 rounds, finished. No. Když máme jiné služby a diskuze, pořád zpěvíte a nejenom mechanicky 16 kol a tím to končí. 16 rounds, beginning. 16 kol je začátek. More means voluntary, not just for voluntary, chanting more, maybe not pure, but we're making that effort. We have some faith to chant the holy name of Krishna. Víc znamená, že dobrovolně se snažíme přidávat, dělat možná, i když to možná není čisté, ale snažíme se s vírou tohleto kulturu. Try to associate with those devotees who are more advanced, who have, we hope, more of a taste for service to the name. Snažte se stýkat s odanými, kteří jsou pokročilejší a mají víc chutě v věže. Hare Krishna. Hare Prabhupada ki. Thank you all very much. Hare Krishna. Srimad Prabhupada ki. Srimad-Bhagavatam ki. Go to Premanand. Janananda Goswami ki.